Čau lidi, já jsem Tota Klapaska a vítejte u dnešního videa z GTAčka. A je tady se mnou Mates, jak jsem se odmlčel, takže... Co to je za dům? Nevím, byla nějaká pičově. Ten, snažili jsme se udělat normální stream, počkej, za chvilku. Tam ale Počkej. Kde je? Počkej. Jo, Tady je blíž. Tak jo. A jo, počkej, snažili jsme se udělat... Nedal se to. Snažili jsme se udělat live stream z GTAčka, ale nešlo to, protože... Tak prostě na píču. Jo. Oh, far. To by je drahý, ne, tamto? No, ale mohl by být drahý. Hele, drahý, jo, a teďka budu, nezapomeňte na mi dát odběr na Discord. Jo, doprčit. tak to jsme si mohli, a to bude vyplý. Tak... Vypni obecně zvuky všechny, jako tyhle ty písničky. Ne, tak jo. Settings. Settings. A tady nula. Tohle? Tady to. Okej. Tohle zkus vypnout tím pádem. Hele, já vylezu jenom z toho auta, ať nedostanu copyright strike, chápeš? V tomhle videu se pokusíme vidět na garáž, že jo. Ale když si to dáš nastavit v jednom autě, že tam budeš mít ten křížek, tak už to nebudeš mít v žádném autě. Hej, počkej. To jsou nějaký dvě věci, či? To je mouse. Vrátím. Audio. A teďka dáme se, co je se FCX? Ne, music volume. Jo. Ne, doprčit. Ne. Ale kopie. Teďka sedí do toho auta. Ale map? Pečko, prostě zmačkni. Pečko znamená, že to mapa, jako prostě to. Doprčit. Musím budeš muset přenastavit volat klávesu. To je ano. Tak dobrý. Co to bylo? Já jsem zmačknul kvéčko. Do toho nastup. No prčic. Mě to GTAčka, já to hraju. Co to bylo? Jako to je pravda. Ale... Ej, jo, nehraj to, dobrý. Potom si to zase můžem... Jo, nehraj to, takže dobrý. Proč utíkáte? Jo. Proč utíkáte? Já si chci jenom kamarádit. Tak jdi k tomu autu, ne? Teda k tomu shopu a vykrať ho. Tak jo. Pak v noci půjdeme prodat nějak auto, jo? Nějaký auto, no tak to můžeš prodat rovnou teď. Tohle ne. Ne, pak v noci, já přece nemůžu, víš jak. Hele, hráč. No, mě to je fuk, hele. Hodně hráčů je lepší než já. Když plně jinam. Jo, hele, to dobrý. Dobrý, já se koukám na mapku. Hele, pořád lepší než kdy, jak jsme to zkoušeli poprvý. Hej, vem tohle, to je rychlý, mega rychlý. To bude možná i dobrý potom na prodání. Hej, přední tohle, aby tě neobilo. Ne, nemyš pistole. Ne, doprčic! Dobrý. Hlavně nezamíř, nesmíš. Dělej. Musíš vedle toho auta. Musíš vedle něj. Jsem chtěl jenom sejmout, aby mě to... A papa! Jako mám, měl bych mít jaká... Jak to mě narazila, viděl jsi to? Jo. To je mega dobrý auto tohleto. Jo, doprčic. Tohle se dá získat jenom za misi, anebo takhle, ono se nedá koupit, tohleto. Matěj, hele, hele, nesmím ho zničit, jo? Ne, ale fakt, bylo to ale vtip. Prosím vás, jenom abyste pochopili, proč se smíju, protože tohle Tonda řekl, než jsme začali natáčet, asi o 10 autech, který se z 8 válce stal 4 válec. Prostě to už byl hybrid, vole. Prostě to je jak ne, to je ty vole, jedeš proti směr hodinových ručiček. To je krásná, to je strašně krásná věta.
Prdělej, proč všichni jdou proti mě? No, můj nejpoužívanější v GTAčku, co se... A... Super, seš tady, super. Dobrý den! Sakra. Ej, jdi trošku dál, ať tam můžu potom rychle nastoupit, ale to je jedno. Jo, ať jen se troubí, to se, to budu využívat, Fko. Ta brokovnice ale dobrá, jakože na to, že byla... Na to, že byla free, tak... No, pravda. Ale i v reálu, akorát, že je short. Short shit? No! Tak dobře, ale... To jsem nechtěl, pane, já se... Neměl zabíjet, když nechci. Dělej. A zdrhej, kámo, zdrhej. Ještě já chci vybrat toho typka. To si nevyplatí. Vyplatí, proč by ne, že jo? Hele, vzít to... Cože? Dělej, rychle dej mapu, ještě, než přijdou a nebudeš moct. Dělej, dej mapu. Ne, já rychle musím. Musím na záchod. Počkej, rychle, ne! Kdybych dal mapu. No, já jsem se jako vevnitř, že jo? Ne, jeď! Stop your vehicle. No. Já mám trojku, aha, tak proto ten vrtulník. Hele, já jsem neměl zatím pětku, ale hned tak jsem... Můžeš si opravit auto asi někam. No. Jako jeď směrem do města jenom tak jako, jak vidíš, ne teďkom podle mapy. Hele, tohle auto se mi nechce moc prodávat, já si ho pak dám do garáže. Ne, on je dobrý tohle auto, tohle se ne. To je fakt jako vzácný. No, já... Ne, já nena... To je jedno. Jak jsem ho objel? Ne. No, do vody ne. To kámo, tohle není Irtsungent, vole. Ne, jeď rychle, jak jsem ho objel. Tak si ho, proč jdeš k Barbrovi, vole? Právě, když teďkon se hned doleva, jsi u kadeřníka, jedeš k kadeřníka. Jedu ke potřeboval bych spravit fasádu. Ale v GTA 3 si můžeš nechat, jakmile máš nejúčest, tak oni tě nepoznají v GTA 4. Já to vyzkouším. Hej, teď jdeš přímo, jeď rovně a tady bude obchod. A bude tam taky kadeřník? Dej telefon. Ne, já ne, můžu, vole. Zavolej Lestrovi. To bude stát... No, to bude stát 200, vidíš. No. Já mu musím odjet, já mám... Ne! Odjeď nahoru, do hor. Protože tam na tebe auta nepojedou, tam na tebe pojedou jenom vrtulníky. A tam těm je lehčí se potom schovat. Pomoc! Ne! Ten policajt je hajzl! To nevadí, dokud si z toho nekouří, tak to je v pohodě. Na, za to už někam potom, až to půjde doleva. Hele, pak si kopíme i masku, protože já mám vylízaný ksicht. Jo, no. Doleva. Ne! To jsem A pak jít do hor tady. To hlavně, tady hele, hlavně to auto nezačne hořet, protože... Jest takhle tady, jít přímo takhle. Ne to... Či tady si zkrátíš cestu, tady stejně je cesta, že jo? No tak teďka by se mi ho spíš hodil nějaký jeep, kamo. Hele, já vám pak možná dám kousek z toho rejsu, co jsme zkoušeli, jo? Jo, jdi do města, tam se můžeš schovat přece v tom, v opravárně aut, tam ti, když tam vyjedeš, tak tam můžeš vyjet se hvězdičkama a oni ti zmizej. Já hlavně nesmím zastavit. Hele, oni, já jsem schovaný, tak a ne? No ano, než tě najde vrtulník. Vidíš ty modrý věci? Tak to je kam oni... No já jdu tam koní, ale když bych teďka vypnul hru... Bacha. Hele, když bych teďka vypnul hru a seděl v tomhle... Tak tě uviděj. V tomhle Ferrari, nebo co to je? Už tě viděj zase. Jdi do města. Zase spát. Challenge started. Cože, já jsem žádný nezapínal. Nebo to je challenge jak ve Fortniteu? To nevím. Teď doufej, že to je jen tak asi. GTAčko je podle mě jedna z nejlepších her vůbec. Je. Hele, víš co? Ne, já, počkej, promiň. No tak... Hele, ale počkej, ty jsi mi neodpověděl. Já když teďka bych vypnul hru, tak se zase objevím v tomhle autě na tomhle místě. Ne. Objeví se na náhodném místě a nic, co tady je, tak se můžeš připojit na jiný server. Jinak, už si dělám náramky, každý, kdo... Budu dělat soutěže. Já zkus to nebourat, já vím, že teda to vedou police. Hej, ty nemáš policajty už? Jo. Ty takže vole. Teď jdi do města. Nejdřív. Já si ho nechám opravit. Jo, a když ho, můžu se ho někde, ne, dobrý, můžu se ho někde schovat? No. Dá, nemůžu, pečko. Nemáš, ne, ale jako v dílně, můžu se ho nechat třeba v dílně, nebo? No, no tak to musím dát za hru, kámo. Hele, já vám to no, dám. Pečko je mapa. Pojď na to a... Zkusit sem. Jdi sem. Kde?
Cože ne, to je myčka, vole. A jo, vlastně. Takže tím pádem jsem. Tím pádem jsem. Ach, tady, jo. Já vím a vím, počkej. A je tam docela dost hráčů, tak snad ti nebudou chtít zabít. Hele, právě pojedeš teď koncestu, kde není ani jeden hráč, takže dobrý. Přesně po týsaní. Ne. Já teďka hlavně udělat, a ti nezačne hořet. Co to bylo? Nejdu po tobě, policajti, tak se... Hej, jdu po tobě nějaký týpek, jako gang asi. Ne, ne, ne. Tak běž. Vidíš ty červený kolečka tam? Tak to nejsou policajti, tak to jsou... Nějaký gangy nebo něco takového. Ty vole, ale už mi to řízení docela jde, ne? Hele, pojď, ty jsi tady... Teď jen... Hele, vykrač obchod. Ne, vole, já si... A pojď se rovnou můžeš zajet do toho, toho. Ne, ty ježiš, ten debil! Co to bylo? U policajta to chápu. Tady jedna to musíš řešit. Doprava. Já zahnu, já jenom... Je to ale teďka bude delší. Já si potřebuji trošku... Já vím, ale ty bys... Ty vole. Offroad. A máme ze sportiáku offroad, hele. Tak, no. Tak tu garáž musí... Hele, já když tak koupím... Hele, já tohle auto strašně chci. Oh, já tě chci. Víš jak... Hele, tak já se... Mko. Ty jsi měl jít zpátky, kouhni se. Ne, ne, v pohodě. Tak hele, času dost. Já to prostříhám. Hele, tak já jdu na internet. No. A takhle. Tak hele, koupíme aspoň pro dva, jo? Ať máme tohle auto, jestli tak vzácně, jak říkáš. Okay. Jako ono je hodně vzácný. No tak koupíme aspoň pro ty dva. Nejlevnější... Tak aspoň myslím, že to je ono. 16 tisíc. Kolik máme? No tak to dáme jenom jeden v obchod a už to budeme mít. Když nám dá... Hele, fuj, je to hnus, ale auto nám tam zůstane. Auto nám tam zůstane. Hele, tak si ho jenom musím nechat opravit, protože podle mě má tak málo... Teď musíš to vzít. Co to bylo? Ne, ne, ne. Ne, ona mi zmizela. Ne. Ne. Mission. Co to je? Ty jsem nějak přišel, F-ko. Co se to stalo? Dej mi, pečko. Pečko. Online. Exit game. Ne, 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 ne. Ne, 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 to vlastně... Je to, kde to? Ten... Enter nebo něco, nejde. Teď se skipne to, ta píčovina. Jo, sejmu, až odejde. Ty vole, co to máme za mobil? Aha, tam není reklama, to je škoda. Ty vole, ten vypák tu nějak z kokainu. Víš, jak je ten film kokain? Je. Ne, to je mise, kde musíš vydemolovat kasino. A jak dlouho bude trvat ten rozhovor? Co dlouho? Nejméně 10 minut. Jo, hezkou máš děvku. Ona chce, aby... Ona to chce? Ne, aby jedin strýce prostě... Z toho získáš nejméně tak 100 tisíc, když sám do toho, jestli to jde. Tak tohle si koupíš hodně aut. No tak to jo, ne, já si hlavně koupím ten sklad. Víš jak, a s domem klidně, s domem. Ale koupím si aspoň 6 sklad. Hele, uvidíme. No. Tyhle ty skvělý náram... Já jsi říkal, že může, že stojí... To nějakých 20 tisíc, 30. Tak na to určitě potom nebudeš mít nejméně 100 tisíc, možná víc. No tak to dám. A co mám dělat v tom kasínu? Já podle tohohle vole to budu hodně. No, ona chce, to je ten, kdo vlastní kasíno, tak je její strýc. A ona chce, aby zkrachoval, protože mu to nechtěl, ten strýc jí to nechtěl prodat. Takže... Ona říká, že ona si, když to udělá, když jakoby ona nám tam pošle, ještě nám pomáhá nějaký tipky a řekla, že, teďko nevím, jestli to řekla přímo teď, ale řekne, že jako nechce žádný peníze, že to chce udělat, že si všechny peníze můžeš nechat. A co máš udělat v tom kasínu? Rozmlátit ho? Ne, musíš tam jít nějak do trezoru nebo co a musíš tam něco ukrást, myslím, nebo hacknout, teďko nevím, já teďko si to přesně nepamatuju, ale hned jak si tam načteš, tak si to vzpomínu. Ok, ok. Hele, jestli dostanu 100 tisíc, tak si koupím... 100 tisíc nejméně, jestli to děláš sám a zvládneš to a budeš
to dělat, jestli, hele, jestli to zvládneš, já jsem s Brokou... a budeš sám, třeba dostaneš tak milion, možná, spíš. Protože jestli jsi sám, tak bys mohl dostat hodně. Milion? Klidně. Jestli, no tak to si, jako, tak, jo, dobrý. Protože jsem viděl... Hele, já jsem dostal dopředu. 250. Ale, no, hele. Jo, tohle byla zatím jenom cutscéna, to nebyl. Ne. Lester. Ale teď on kašle, možná. Hele, a kde je to kasino? Aha, ne, to si musíš koupit, to kasino. No tak, hele. To byla jenom cutscéna ze začátku. A vystoupil, že jo? Tak já to asi střihnu, tou cutscénu, ne? Asi jo. A hele, ale potom můžeš hele, říkat, aby lidi Adame, viděli, co to je. Adame, jestli se koukáš na tohle video, tak jo, tak, tak až najdeš tu aplikaci na stříhání, co budeš používat ty, já budu používat jednu blbou, jo, tak, tak mi řekni, já vím, tak mi napiš a já ti to budu posílat, ale víš, chápeš, ne, jinak stříháš úplně skvěle, já jsem se koukal na to video, je skvěle se stříhání. Ale lepší stříhám. Ne. To byla sranda. Ale je pravda, že já stříhám. No to je fuk. Hele, no ale. A já mu bude si zabít. No určitě ano. Ty vole, teleport. Dělej, teď se musíš už otočit. Ty už to přeje. Ne. Ty vole, to mají hybridu, vole, sranda. Ne, prosím, já chci tohle auto mít. Takže dělej, že se ti z ní, doufej, že se ti z ní začne kouřit. Hele, ale když se ti z ní začne kouřit, tak to nevadí, protože ono to vadí, až když začne hořet. To to bylo. Oh, fuck, man. Já budu plakat, já chci tohle auto mít. Ty vole, to je křáb, vole. To není křáb, kam. Ne, ale teďka jako, jak... Jako teďko na Ziori, vole, to už půlku si urval, vole. Já se divím, že teď, když to hele, urval... podle mě by to auto teďka bylo rychlejší, protože má... No nebylo, protože, vole, má takhle smáčklý motor. No, motor má v pohodě, jak se jako koukám, tak vypadá docela dobře. Hele, hele, rovná silnice. Hele, já fakt... Já se rozhlížím, jo? Nepala ti červená, vole. Ne, ty nejde. Ty kudy, rychle, ale... tady hráč. Nějakej, koukej se, tady hráč, takže běž. Ne, to... Ne, takhle doprava. Já jsem kokot psí. No, tak to... Teď doufej, že mě, že tě nebude chtít zabít. Yes, nevšímá si tě. Ne, tady musíš do toho tunelu. Počkej, tam jel i ten hráč. To nevadí. Aby si nemyslel, že ani chci zautočit. Ne, tam je... Tam je shop, on šel do shopu. Taky do toho shopu. Já se bojím. A víš, že se... Co? Ne, to se dělá tady. Já jsem to jenom nějak udělal. Ale ne, já jak to... Jak jsem já, jak se to típa? Čič. Dobrý. A tak tady už to máš v pohodě. Jo, on tam někdo je. Nemusíš počkat chvíli. Se schovám. Neschovávej se, on když někdo vyjede, tak stejně tam okamžitě můžeš zajít, že jo? Takhle. Počkej. To ti náhodou, no. Ne, já mám nápad. Tady právě bude vypadat, že chceš... Ne, hlavně ne. Ne. Hele, to ale právě bude vypadat, že tady ho chceš jako přepadnout. No, tak to ne. On protože on by se pak... Či ti přečopem, on si tě nebude všímat, když na ní nebudeš... Jako tohle auto chce snadka... Do prdele. A kurva. Kámo, teď... Ne! Co to kurva? Ten nebyl. Kámo, není... Jo, není to, doufám, hacker. Že nevím, proč to tak, on takhle bliká. Jede to ještě? Evko, ne! To je kretén zasranej, vole. Jo, on tě zabil, ale to auto tam je. Jo, koukneme se tam. A co to je, vole? Hele, se na to už se to nebude... Co to je? Autem. Ukaž. To byl hacker, kámo. To je hacker, kámo. Ale on to opustil, vidíš? Ne, tam vidíš left. To já vím, kde je to... Kde to je? Ne, počkej. Hele, ne, já to...
Dělej, seber si nějaký auto a běž rychle tam, než se to respawne, ono se to respawne. Dobrý, ale já nemůžu, ať si nezabuguju to, chápeš, tak já dám, hele, najdem nějaký jiný. Ale to se nezabuguje, ten hacker, když není u tebe, tak nic nemůže udělat, když je na serveru. A nebo to jenom tobě buguje. Hele, a pak pomůže, když to vypnu a zapnu. To je na hovno, jestli to je hacker. A to by se musel připojit na jiný lobby. Rychle, vem motorku a běž pro to auto. Ale jako to, co ti zabilo, tak není hacker, že jo? To byl normální hráč, prostě kvůli měl kulomet, že jo? Jo. Tady? Ano. Přitělej, než se to auto respawne. Nebo ho někdo sebere. To nesebere, to nikdo nebude chtít, to se může koupit, že jo? Vlastně to nejde koupit. Tohle nejde koupit, ale jsou lepší auta, protože ty týpci je tě rychle normálně. Ale... Hele, já to zkusím vypnout a zapnout, jo? Proč? Jakože kvůli tomuhle. Ne, respawnulo se. No tak to už je stejně fuk. Hele, to blikání je blbý a blablabla. Tady jde online a tady ex-game. Ne, leave GTA online. Tak? To se ale teďkom budeš... A jo, no, tak no, klidně. Tak, já nechám, Teď já se připojím na jiný server. Doufej, že se připojíš na jiný server. Já nevím, jestli se to... Jako a single nevím, player... Hele, tak lidi, já si myslím, že tohle by bylo všechno pro tohle video. No, protože to už, hele. Kolik to má? No, tak to je dobrý. To ještě hrajem, ne? Jak tohle se vystříhne zase? Ale vole, já nechci tohle. Game online. No já jsem to chtěl vám takhle. Online. Go. Dobrý. OK. Protože mě ne... To se vystříhne tohleto. Jo, to je taky prostě mno. Ale baví tě to takhle točit? Jo. Je taky. Ale celkově jednoduše to budeš mít aspoň garáž ty pro ty dvě auta, no. To jo, já si koupím, hele, já jsem od nich dostal zálohu, nebo co? Tak se koupím. Ten rozhovor si dostal 2400. To bych bral, když někým budu kecat, pak za to jsem prachy. Hele, zatím to vypadá, že z toho nebuguje. To nebude bugovat, to by se debugovalo až na serveru. Teď nejseš na serveru, teď seš v lupuči, ty máš nějaký smítko. Ne, to je v pohodě. Mám si koupit tu kameru, jak se říká, tak jak se jmenuje ta kamera? Webkamera. No, nevím. Se bychom dali green screen. Tak to by mohlo být dobrý. A taky si koupím akustickou pěnu a tu dám tam. A ještě by to chtělo lepší Wi-Fi. To taky, já možná koupím rovnou Wi-Fi. Hele, při live streamech kolik budeme podle toho, kolik budeme mít subů. Takže až ten kanál dostane 100 subů, až budeš, tak bude nová většina. Jo, ale... Kolik máš subů teďko, ne? Jako odběratel? No, na YouTube. 31. Nebo 2. 32. Jo, jsem se jako 2. Ne, 32. A takhle to trvá normálně. Až bude tady kolik? 50 nebo 100? 150, ale ne, já myslel sabu, jako jsou na Twitchi, jsou takový ty nálepky, jak někomu, a takhle to trvá dlouho normálně, že jo? Mm-hmm. Tak samozřejmě, čím máš výkonnější. Hele, ten počítač je výkonný, Wi-Fi na ne, a do toho to nahrávat mě. Quitting sales on. To tady navíc máš tak jako uspořádaný, že to není jako do gamingu. Jsi až prdel. Online. Asi už jsou přitížený servery. Počkej, play GTA online? Ano.
Já jsem z toho solo. Tam jenom nemusíš dělat mise, že jo? Jinak to je stejný všechno. Mm. A to kasino si musíš koupit, abys ho pak mohl vykrást. Ty vole, hodně dobrý nápad. Ty si ho koupíš. No takhle, ty si ho koupíš. A máš tam jako první misi zrujnovat firmu té segry, že jo, která teďkon jsme s ní hovořili. A ona se na ní nasrala a chtěla od ní koupit to kasino. On řekl, že jeho neprodá a teď ho chce zabít a zrujnovat mu firmu. Takže ty musíš pomoct zase jí, aby zrujnoval kasino. A pak zase musíš pomoct kasínu. No jo, ale upřímně si myslím, že za video to stojí. Jako za video jo, ale musíš mít nějakou kůru aspoň. To bylo zábavný. Buff. Je dobrý, tak pojď. Hele, tady, dobrý nějaký auto, jede. Jak čumí ven? Počkej, dáme internet a koukneme se, kolik jako máme. A tak já jsem zapomněl. Máme 20, počkej, tak to už možná bude. 21 tisíc. Počkej, co jsem to klik. Tohle. Jak chci klik. Klik si správně. Počkej, tak to možná máš i na tamto. Tak to bych si možná rovnou koupil, ale potom i toto. Mhm. Hele. 68, 50. To je jak ze Spidermana, vole. Víš, jak je to? No, ale ještě dá, ještě pojď. 43, 22, 21, ale pro 2. A kolik stojí to pro 6? Poslední? No hele, tak hele, vykradne. Kolik to stojí? Počkej, no, no, to je nějakých 60. Takže nám stojí 1 000, chybí. Nám stojí 1 000. Teda chybí 1 000. Fko? Mhm. Počkej, já sejmu tohle týpka, aby mi nemohl. Ne. To je blbý auto, to neber. Tohle? No to, ne. Vole! Na co ti to je? Já jsem chtěl zastavit. Ne, 2. Tak rychle nastup pro toho SUVčka. Kašle na to prostě. Jedem. Tady zahní doprava. V té uličce. Tohle je dobrý. Ne, jdi doprava. To je fuk dobrý. Tam se zbavíš hvězdiček. Why? A to nevadí. Hele, tak se že zbavil hvězdiček. Hele, já na to nemám to sestříhat. Hele, tady je možná dobrý. Tak musíš, že jo. To je dobrý? To lidi zajímalo, jo, to je dobrý. Už není to jako nějaký super, ale lepší než to SUVčko. Ale ty velký. Bylo vrnčený. Hele, tamhle. Když jsi viděl, že ta ženská... To je stejný jako já v kabriu. Tak to je lepší. Tohle, protože když na tobě budou stěhat helikoptery ze zora, tak je lepší, že tohle. Hele, víš, co je divný, že by ty helikoptery měly mít... A tady? Že by ty helikoptery měly rotačák, vole. To by bylo asi, to by bylo jiný trošku. No, pardon, pane, nebo paní. Jste mrtvá? Já nemám rád mrtvoly, tak ahoj. Dej mapu, asi ne, nebo jako něco vykrást. To jsem to udělal, já jsem přemáčk. Sorry, vole. No, mě se neumluví, co by se, vole, omluvej, ty postavy se omluv. Choď do pitě. Tak dáme pečko, jako mapu. Ale zapomněl jsi svou mluvit, vzpomínáš? Jako za to, že bude říkáme to pečko. Spolu. Jo, já myslím, že jsem se vlastně spal. Protože pečko říkáme, protože ta mapa je na písmenu P. Takže ty si nebudeš muset, kámo, ty si budeš muset prostě přebindovat. No. Prostě, abych to neměl na pečko, ty kámo. Protože... Tak nám z toho začnou dávat bany, vole. Ne. No ale dokud říkáš pečko... Dobrý den! Sakra, mimo. Pořád myslíme pečko jako to tlačítko. A co tohle to červený? No, to je... Stejný, akorát je v kamry. No, tak to je lepší tohle. No tak to jsem posral. Teďko neřeš, teďko ty auta, tak máš... Hele, dobrý dedel, nemám hvězdičku. V mafii... Ale jeď a já když bys našel dobrý auto hodně, tak ti řeknu. Ty si vůbec ten starý, okej?
No, jako já se v nich vyznám, ale ne v těch GTAčkových, protože ve skutečnosti to má trošku jinou věc. Ne, přibrzdi, přibrzdi. Tam možná bylo dobrý za tebou, ale křižovat se. Oh! To možná je ono. To je možná tam to, co jsem zničil. Myslíš? No. Jo, je to ono. Ne, ne, ne. Prosím. Ne. Já ho klidně trošku... Dělej, no. Rychle, rychle, rychle. Dobrý den. No, nemusíš obcházet. Dělej, dělej, než on se nasere a ujede. No ne! Ne! Dělej, běž za ním. Oni jsou dvě za sebou. Nejdou, tam jede jiný. Jeď za ním, vidím. O, jsou tam dvě, ale to je jedno. Ježíš, já jsem debil. Já jsem ti říkala, rychle, neobcházej to. Ne, já jsem vůl. Doprava je teďkon. Rychle za tím autem. Ej, počí, tady bylo taky dobrý, ale... To je fuk, teka. Ty jsi tohle, viď? Já ho mám rád. Hlavně ne trup, jinak ho vyzveš na závod. Ne, já jsem nebyl. Efko, dělej. Ten paláček prostě v pohodě. Doprava tady. Ne! Ježíš. Dobrý. Kamu, ale musíš dělat, než se respawne. Tady dobrý, teď má F-ko, stopku. Efko. Ty vole, dobrý. Jest dobrý. Takže jít vykrát obchod, okej, dobrý. A nemáš na to ani hvězdičky, takže super. Za tohle auto by ty hvězdičky stály, kamo. Jako jo, a na myslím, že stejně ani nemá. Hele, Camaro. No já tak vole. Camaro jak z Roblox, vole, jak z Mad City. Ano, ale teď projelo tady další Camaro, ale to, tohle je lepší než Camaro. Já si pak koupím pro dvě a tohle auto prostě chci. Já si koupím jenom pro dva, jako jenom místo pro dva. Tady další Camaro, vidíš, ty Camaro jsou tak dobrý, koupím... další Camaro. No, další. Já si koupím místo pro dva a tam budu dávat jenom ty nejdražší auta a takhle. Ne, tak si, teď máš místo pro šest, vole. No. Budeš mít. No, když teďkon vyděláš 1 000. No tak to jsem v pohodě. To nemá cenu si teďkon kupovat, Když jsem řekl, že vykradu obchod, tak uvidím. Já miluju v GTAčku ty hory. Já furt nemůžu věřit, že to GTAčko mám. Jako jo, mám to připadá jak video, když se tady na tebe tak koukám. Občas. No, já nevím, ale to auto, nevím jako jestli chceš, aby přežilo, ale... Já mám kusí garáž a dobrý je, že když jdeš do garáže a vyjdeš do ní, tak ono se tě automaticky opraví. Jako auto. Tak garáž. Zadarmo. Fakt? Jo. Fakt. Ale když ho zničíš, tak se ti to zase objeví. Ano, když ho úplně zničíš, tak jo. Dělej. Běž na něj. Vystřel jenom jednou a šetří si ty náboje. No to stačí, ať máš když tak potom na policii. Ještě jsem udělal tohle. Já pak zabiju i jeho a... Ne. Jo, ne, to dost... Ne, nezabij, jestli na tebe vytáhne pistoli, tak jenom. To vole, co to bral? To se nevyplatí. Kolik ti dá? Počkej, ten debil to tam hodil. Hej, plus 1200, tak běž. Ečko, ta Fko. Já si to pak dám na Ečko. Z rank up máš rank 3. No tak to už si pak budu moct. Zpátky, tou cestou, pamatuješ si aspoň trošku teďkon cestu, kterou si přijel? Ne. Počkej. Jeď. Ne. Ano, tady jeď nahoru. Já ti budu navigovat. Jeď nahoru. A tady bude teďkon zatáčka doleva. Tady bude zatáčka, tady na křižovatce, doleva. Až ti řeknu, teďkon jeď rovně, tady bude zatáčka, tak jeď rovně. Ty vole! Teď jeď rovně. A tady bude zatáčka doprava, tak tady zatočíš doprava. Ne! A zajedeš do toho. Hele, já bych se vám klidně vzdal, ale museli byste mi to auto doručit v pořádku. Co? Dobrý, rychle zmačni P, kde seš jenom. Ne, já nemůžu. To je v pohodě, teď ne!
když už to přestávalo blikat. Hele, ty tři to už by byl pruser, ale... Jo no. Teďka jenom... A to by se ti nevyplatilo za 23 dolarů. No, no právě no. A jo, tady se vybírat takový ty bankomaty, nebo co to je? Nevím, no. A když dáš money do... Hele, ty vyjíždíš. Doprava za ní. Tady jeden naproti tobě týpek. Je to pravá, že jo? Ano. Doleva, dělej, doleva. Jaká je levá? Dole, ano, doleva, tady. Oh, fuck. Ne. Děčko, nebo... Ať si takhle jako chápeš. Děkuju. Sice ale budeš... Doleva, plnou doleva. Jest dobrý. Stavím se. Tak dej. Tady. Ty vole. Já jsem tě nevěděl přesně, kam jsem tě navigoval, já jsem tě se snažil navigovat, tak pojď. Tady takhle, já jsem tě navigoval trošku vedle, to nevadí. A to nevadí, kamo, byl jsi dobrý. Tady. Kde? Tady. Jo. Tak oni jsou dva, tady je jedno, hele. Ale to fuk, fuk. Jenom ať vidíme, kde potom je. Jo, promiň. Takže jedno je tady a jedno je tady. Tak jo, hele, co říkáš, kdybychom si vytiskli obrázek a že ty bys ho vždycky měl? Nebo vytiskli, klidně vyfotil. No. Tak teďka fakt opatrně, jo. Tady v pohodě jeď normálně, to je dobrý, i kdyby ti začalo teď kouřit, než tam dojet a opravit si ho. A nebo nechceš... Ne! No tak to jsem... A nebo chceš ho teďkon opravit, anebo si koupit garáž a zajet do ní? Já si ho hlavně chci opravit, protože... Že tam si tě opraví v garáži. Akorát ale... je možnost, že... No a právě možno, že omylem se svou řidičskou inteligencí někoho přejedu po cestě, víš. A zase by, ale to by bylo problém, protože ono by mohlo vybouchnout auto a sejmout to policajta a měli bychom tři... No tak kdyby vybouchlo auto, tak je mrtvej, že jo? Tak to je jedna z toho sejmout policajta, že už tady nebudeš mít vězničky. Tady doprava. Oh yeah. Ne, ale tady doprava. Co to bylo, vole? Tady doleva. Tady máš ten shop, tady v těch vratech. To je hezký náhodou. Já bych tady chtěl mít garáž. Don't online hide. Jo, že není doma. Jo, že, nem, že má obsazen, takže dej P. Péro. Ale ne, prosím tě na kolejích, aby tě nepřijel vlak. A klidně na to. A musíš si dát sem. Ej, počkej, tak to možná si radši koup rovnou dům, ne? To než no nevím. Tak jo. Kde je? Mobil. Jo, promiň. Mobil. Internet, tak. Ty hauzy tady. A ten nejlevnější pro 6 aut. Protože pro 2 to je skoro na nic. Ty vole. 150 000. Ne, to je dobrý, až tam uvidíš ty za 2, tak jdi pořád dolů, až tam uvidíš za 2. Pořád jdi dolů. Já jdu pomalejc, chápeš, ať to nepřejedeš. To nepřejedeš. A už jsou... Sakro. Já to ještě budou... Aha, vidíš, 10. Ještě. Čili to jsou jenom dvojkový. Ještě možná bude šestko. Či ono to je podle se... Aha, tak počkej. Co? Tak kde jsme to viděli? Jo, počkej. 17, 222, no, koukej se. Já jsem se koukal na ty hlavní ceny, já jsem se nekoukal na toto. Ne. To je za 2. To je, počkej, ještě to nekupuj. Možná máme na telefonu. Ještě jdi nahoru, pořád. Jdi na první šestkový, který najdeš. Tady, a to stojí 40. Aha. Hele, já ho musím dát opravit. Ano, ale tak...
Hele, tak teďka fakt, já bych si nejra... Tak si tam dělal péčku. Není nějaká odtahovka? Ne. Protože to bych teďka fakt bral, já to ale auto... Tak si dej mapu a... No, ale už se stanou. Není nějaký blíž? No, není, jsou jenom dva ve městě. Ne, tři tady by měl být. Ne, zbytek jsou automičky. To si myslím, že tam stihnem dojet. Ale to, hele, já ještě naposledy vyzkouším. No. Jestli to nejde. Ale prosím tě, hlavně na to nenaráž. Ty vole. Jo. To nevím. Hele, takhle zblízka. Hele, já bych tam... Až si když z toho začne kouřit, tak jsi v pěkným maléru, protože pak na tebe jednou někdo střelí, nebo nasadeš někoho, tak o, se si začne kouřit. Co děláš? Já ještě jednou zkouším, počkej. Jsi špatně, musíš dozadu. Jo. To přejel. Čím my pořád natlačíme? Jo. A jo, vlastně. Ne, jo. takže teď kondě sem. Řeknu ti nenara. Hej, jeď po chulích. Tady nejsou auta a nejsou tam auta a co a vlaky? Tomu se vyhneš. Ty vole, ale ne. S mýma řidičskýma schopnostma. Hele, já si myslím, že si to opravíme a ukončíme to. Kámo, já bych si koupil možná... Hele, nebo ne, koup si pro dvě auta asi ne. Jo. Ale úplně to nejlevnější, úplně to nejlevnější. No, ať máme auta, pak... Až máš ten... Tyk stejně nezáleží na tom, podle mě, kde to je moc. A jak to vypadá? Deko, jo. No, jako trochu to záleží. Ale úplně, úplně dolů. Podle mě nemá smysl si kupovat úplně ty nejdražší, protože... Že? Mhm. A pak kdyby jste úplně takový drahý, že jo, tak mají Maze Bank, tak to je na Maze Bank Tower. Maze. OK, tak to si cool. Dobrý. A tak teď kondej map. Jo, je to tady někde v centru, takže... Oh. Ne, dobrý. Ale to je dobrý, že to fakt vypadá. A teď kondej. Hele. Ej, ty jsi skoro u toho. To je ono. Jo, ono mě to tam teleportovalo, chápeš? Ty jsi to koupil, to je náhoda. To se tě neteleportovalo nikam. Tak to je dobrý. Jdeš obrátit. A já jsem fakt, jsem nejlepší řidič na světě. Ty. Doufám, že co to... říkáš na název ovšem se mnou? Kam jedeš? Ne. No tam. A to je to černý, to tvoje je to bílý tady. Jo, aha. Teď bych to bylo to černý, ne? No... Ne, je to to bílý, já to vím. No tudy. Ty vole! To není nic moc tohle. Lepší než nic. To je jako tohle. Ty vole, nech mě ty demente, vole. To není na tebe. Ej, to bude někde tady. Jo, to bude nějaká stěna v garáži, asi ne. Máš jo, tady přece... Jo, hele, tady jeď na toto a zmačni Ečko, až na to vědeš. Já se bojím. Takže by mi to vybouchlo u toho. Ne. Já vím. Ečko. This will your garage. Ty píčo. Co? Ty seš. Co? Dej mapu. A je to tvoje, ne? Jo, já jsem tam měl asi vlíst jako první. OK, tak tady, no. Vystup z toho. To je jedno, to neřeš. Back. Jo, takže musíš jít tady k těm vratům. Ty jo, tak ale tohle je dobrý, ne? Ne! Radši jdi pryč. Nechceš tady žádný šlapky. Já si koupím potom. Do auta. Nasedni do toho kostou, ne? Počkej, ono...
Do prdele, já jsem si zapomněl říct jednu věc. Co? Oni tam nejdu, nemůžeš si všechny auta dát do garáže. A já ještě zkusím jednu věc, jo? Ne, nemůžeš si všechny auta dát do garáže, ještě... nejdou. Ví to tam píše, online. A já ještě zkusím jednu věc, ok? Nejde to, tohle hele. Auto nejde parkovat v garáži. Oh, no. Když ho nemáš koupený. Teda když ho nemáš s tým se, to je tak udělaný. Píči. A ty teď chceš ukončit video? Nebo kdy to... Jo, tak v tomhle videu jsme si koupili garáž. Já tak jo, tak není to úplně o ničem. Jste úplně bohovně. Ale... Aspoň jsme si... V příštím videu bychom mohli třeba... No jo, v příštím videu dáme nějaký skvělý auta do týka. Ale zrovna jsem to začal zase bugo... Tak to je naspal. Ne, to je jenom... Tak jo. Tak... Čau, tak čau.